Tenhle dejte tam. Podržte to. Tyhle se musí hnojit každý týden. Dobré ráno, pane kolego. Vedlejší zaměstnání, nebo jste změnil obor? Promiňte. Vy to nevezmete, paní doktorko? Nemám sílu. Co kdyby to bylo něco důležitého? Já počkám. Něčeho se chyť. Držíš se? Tak jo. Před chvílí byl u nás na ambulanci ten Štěpánův mrtvej. Hugo. O nic moc to není. Uvedl, že uklouznul a praštil se do hlavy. To je báječné. Janíku, děkuju. Jsi zlato. Hned to zavolá mámě. Promiň, končím, za chvíli mám vizitu. Jo, Emo, nejsou všechny zprávy dobrý. Klika se zhoršil. Měla jste pravdu. Bylo to důležité. Vrah teď zabije mě. Neměla byste jít na policii, paní doktorko? No právě, že tam už jsme byli. Dále.